Tak dobrý den, vítám všechny životním číslem 6 a jdeme na vaše predikce. Na září se můžete očekávat. Je to tady padá, hned mi padly dvě. A hned velká arkána mi tu vypadla. Ďábel a kolo štěstí, tedy vy rozhodně v tom září budete řešit nějakou vášeň, nějaký závislosti, nějaký takovýhle věci a rozhodně tam budou hodně osudových vraty. Hned na začátek dvě karty, velký arkány, kterými vyloženě vylítly z toho balíčku, takže tohle září bude velký pro vás. Tak. A další karta, velký arkány s veleknězem. Takže když tyhle tři karty vemu dohromady, máte tu samou velkou arkánu. Ďábla, kolo štěstí, velekněz. Takže rozhodně se to bude týkat nějakých oficiálních věcí, jo? Můžou to být úřady, může to být něco, co se snažíte dát do oficiální formy, takže buď budete řešit svatbu, anebo rozvod, jo? Mi to tady hodně jde. A nebo nějaký obchodní smlouvy, smlouvy na dům a tak podobně, jo? Prostě něco, co je třeba... aby to bylo i v té oficiální rovině, vzhledem ke státu. Tak, pak tady mám sedmičku pentaklů, což tady mi jde, že vy opravdu jste byli hodně trpěliví a teď už budete na ten podzim opravdu sklízet tu svoji úrodu toho, co jste prostě v minulosti zaseli. Protože vy jste našli tu svoji vnitřní sílu, jo? Hned pod tím mám sílu. A slunce, jo, takže úplně nádhera. Vy tu máte samou velkou arkánu. A takový nádherný karty, jo. Síla, slunce, vy jste prostě našli tu svoji sílu a budete sklízet. Tak, oblast vztahů. Máte tam rytíře mečů, tedy to je takový to přemýšlím nad vším. Logicky, racionálně snažím se i odseknout to, co mi neslouží, abych se posunula. Protože vy už jste v téhle energii královny poháru, jo? To, pardon, královny pentaklu, jo? Když se na ní podíváte. Ona je naprosto sebevědomá, naprosto si nenechá od nikoho nic líbit a prostě ví, co chce. Jo? Úžasná žena, úžasná karta. Jo? Může si to samozřejmě pro otočí, vy prostě budete v této energii. Tak a tím pádem to k vám přiláká osobu v této energii, král poháru, což můžou být vodní znamení. Tyhle samozřejmě na mě koukají víc ženy, ale platí to i pro muže, já si svých diváků mužů velmi vážím. Vám právě díky tomu, že vy se dostanete do téhle energie, do toho svého sebevědomí, do té svojí síly, tak k vám tahle ta osoba přijde, nebo pokud už jste ve vztahu, tak bude mnohem víc projevovat ty city, vám bude prostě dávat najevo. A tady máte pak na spodku pětku poháru, jo? Což je energie minulosti, takový ten smutek, takový to, že prostě si tady zapijím žal. Ale to už je opravdu energie minulosti, jelikož vy tady máte spoustu nových příležitostí, jo? S tím SM holí. Tak, pracovní oblast. Tam máte spoustu věcí na vybranou, spoustu cest se sedmičkou pohárů. A vy se tak nějak rozhlížíte a přemýšlíte, jakou cestou se vydat. A dáváte si i na čas, jo? Jako byste zvažovali opravdu, kam se vrtnout v té pracovní oblasti, co dělat a
dáváte chinačáš. A nechcete se tak nějak zbavit těch svých jistot. Jako byste dostali nějakou nabídku, která ovšem vyžaduje nějakou akci a vám se do toho nechce. Jo, vy si držíte nějak svých jistot, ale že spodku máte desítku pentaklů, jo, což je ta hojnost, jo, a zase tam mám páže mečů, jo, zase, takže prostě je třeba racionálně k tomu přistupovat a odseknout to, aby tam mohl být ten nový začátek, i abyste byli prostě emočně naplnění i v té pracovní oblasti s tím esem poháru. Tak, rady pro vás. Blízká budoucnost. Požádejte druhé o pomoc, jo? To mi jde hodně do té pracovní oblasti. Rozhodně najdete míru milovné řešení, ať budete řešit v září cokoliv. A na spodku mám, jste připraveni, jo? Takže rozhodně jste připraveni na to, začít sklízet to, co jste v té své minulosti zaseli a vydat se dál, využít té příležitosti. Děkuji.